Ahoj, vítám vás opět na kanále AgroRacel u dalšího videa a dneska se povíme, jak se popřípadně stát obchodním zástupcem. Spousta to lidí má fakt jako vydřených, že muselo na to hromady let studovat a prostě se k tomu dostali nějakým dlouhodobým pracováním. Já ovládal určitý počet akcí jedné společnosti, a celkově ten trh s těma produktama vypadá tak, že se bude furt dál rozvíjet. Tak jsem právě využil toho, že jsem ten drobný akcionář v té společnosti a napsal jsem tam, že bych měl zájem o takovou práci. To jednání je vždycky takový prostě zdlouhavější, ale musel jsem jet kvůli tomu i do Prahy, kde jsme se různě pobavili, oni mě pak udělali nějaký předběžný návrh smlouvy, který jsem si vyžádal, abych věděl, co v těch smlouvách prostě je. A podle toho jsem mohl pak dále rozhodnout, jestli tu nabídku přijmu, či nikoliv. Spousta lidí si řekne, že jako obchodní zástupce musí mít dobrý i peníze, ono to tak úplně zase jako není. Dají se tam vydělat slušný peníze, ale je to o té šikovnosti. A navíc už prostě máte nějaký závazky a musíte i fakturovat a podobně. Z toho dlouhodobého hlediska to má dobrý význam při studiu, nebo když chcete mít prostě variabilní práci, či jako nějaký další přivýdělek. Samozřejmě se to dá i časem dělat na plný čas, ale je to hodně o té klientele. A do budoucnosti pak máte už napsaný prostě, že jste dělal obchodního zástupce a můžete si to psát různě do životopisu. Proto určitě nezapomínejte vlastně zkoušet různé možnosti, nabízet se prostě a ptát se. Je to důležitý, protože hodněkrát vám to nevyjde, ale pak vám fakt něco může takového klapnout a můžete tam být spokojení. Kdykoliv jenom přece se dá tady ta dohoda nebo ta smlouva zrušit, můžete nějakou dobu od toho odstoupit. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videa na mém kanále zatím čau.